No tak já už vím, co to znamená, když ti politici vždycky říkají, že mají silný mandát. Já ho mám v této chvíli také a pokusím se ho využít jednak ve prospěch celé sociální demokracie a jednak ve prospěch těch kandidátů, kteří za sociální demokracii, zatím jich uspělo v minulosti 7, já doufám, že to bude přinejmenším 7, pokud možno ještě více, to znamená ve prospěch všech těch, kdo jsou na kandidáce sociální demokracie, jejich maximálního počtu, protože ty volby do Evropského parlamentu se samozřejmě konají souběžně v různých evropských zemích a cílem sociálních demokratů evropských je, aby se jejich frakce stala z druhé nejsilnější frakce tou frakcí už konečně nejsilnější, protože s tím můžeme spojovat řadu nadějí na demokratizaci fungování Evropské unie a ta demokratizace fungování Evropské unie by v prvé řadě pomohla zemím naší velikosti a našeho, řekněme, prostředního významu, ekonomického i politického. Děkuji a předám slovo panu Richardovi Falbrovi. Já vás chci informovat Richard, o... Já vás chci informovat o reakci naší delegace na návrh předsedy frakce socialistů Hannese Svobody, který navrhl na udělení Nobelovy ceny míru Hašimu Tačimu, předsedovi vlády Kosova. Odeslal jsem všem členům frakce protest proti tomuto návrhu. K mému názoru se připojila česká delegace, slovenská delegace a francouzská delegace, protože Hašim Tači se choval a je válečným zločincem. Rada Evropy připravila rozsáhlý materiál, který byl publikován v roce 10, ve kterém se uvádí, co Tači jako velitel UČK na území Kosova páchal. Mimo jiné obchodovali s orgány, které vyoperovávali srbským zajatcům a věnovali se obchodu s drogami. Náš nesouhlas byl o to větší, že Hannes Svoboda, předseda frakce, ten dopis poslal výboru pro udělení Nobelovy ceny bez jakéhokoliv projednání ve frakci, a pak se hájil tím, že to je osobní jeho iniciativa. Nemá právo na osobní iniciativu, jestliže taková iniciativa vrhá stín na celou frakci a zvláště v období před evropskými volbami. Děkuji. Děkuji a předám slovo paní Olze Sehnalové. Dámy a pánové, dobrý den. Já bych možná doplnila trošku to, co říkal pan předseda Sobotka o férových pravidlech, o stejných pravidlech, která by měla platit v Evropské unii. Já jako poslankyně Evropského parlamentu a členka výboru pro vnitřní trh a ochranu spotřebitele s těmi jednotnými pravidly a s tím férovým přístupem mám jakousi zkušenost a myslím si, že pro nás jako pro sociální demokraty a zejména pro poslance z nových členských států je velmi významné, aby členské státy nebyly děleny na ty pravé a ty levé, abychom měli skutečně pravidla, která budou pro nás jako pro zákazníky a spotřebitele v těchto státech férová. Myslím například na dvojí kvalitu výrobků, myslím například na velmi rozdílné způsoby vymáhání už existující legislativy, myslím na různé přístupy například nadnárodních společností ke svým zákazníkům v různých členských státech. Myslím si, že se Evropský parlament může pochlubit celou řadou velmi pozitivních kroků, které se mu podařilo udělat v uplynulém období směrem k lepším právům spotřebitelů. Zmíním například směrnici o právech spotřebitele, která našla odezvu v českém právním řádu v novém občanském zákoníku. Zmíním například směrnici o mimosoudním řešení sporů. Zmíním nařízení o online řešení sporů a podobně, ale čeká nás mnoho práce například v tom společném vymáhání těchto pravidel, protože pokud už nějaká společná pravidla existují, tak by měla platit skutečně pro všechny ve všech členských státech. Takže v tomto smyslu já vidím naši úlohu jako sociálních demokratů i do budoucna. Děkuji.
předám slovo Pavlu Porcovi. Dámy a pánové, dobrý den. Snad jenom stručně, já ten dnešní výsledek zasedání ústředního výkonného výboru vnímám především jako velkou motivaci ocenění naší práce a závazek do budoucnosti a rád přispěju k tomu společnému dílu prací v těch oborech, ve kterých jsem pracoval dosud, to je zdravotnictví, bezpečnost potravin a ochrana životního prostředí. A věřím tomu a přesvědčil jsem se o tom, že dokážeme i některé velmi nepříjemné věci, které předkládá Evropská komise, účinně odstraňovat z té evropské legislativy a věřím, že budeme po volbách ještě silnější delegací, než jsme dnes. Děkuji, dámy a pánové, prostor na